Znova. Diskem spustit. Spust to. Spust to! Zase vyhopsena nějaká. A to mi asi nepřepnu HDMIčko. OK, děkuju. Dobrý. V pohodě, já si to přepnu. Děkuji ti moc. Jo, já jsem si že nějaký pomalej dneska. Dobrý. Jo, tak už těch věcí nedošlo X, tak proto. No, já děkuju, jsem vděčná svému manželovi, že udělal tu misi. Za co nejsem vděčná je, že ji udělal tak dobře, takže jsem ještě, vypadám jako ještě víc neschopná, než by to vypadalo, kdyby to neudělal. Tak, asi domů. Chci prostě pokračovat dál. Takže asi takto. Musela jsem si odpočinout, byla jsem nějaká unavená, jsem teda pořád unavená. Chtěla jsem streamovat úplně něco jiného. Pak toho bylo moc, co bychom museli na to připravit, tak jsem se na to vyprdla, ale určitě to někdy spolu uděláme. Kreslení. Strašně se mi to líbilo. No konečně. Pineapple a popen. Jsem původně myslela, že dneska už ani nebudu streamovat. Pak jako... Pineapple a popen. To jo, pozor, vrať to zpátky, předchozí kolečko. Jo, tak o tom jsme tam něco málo slyšeli, že jo? Zajímavé, jak slyšíme všechny věci, které jsou vyloženě jenom o tom, co potřebujeme. No já jsem myslela, že dneska už nebudu streamovat, ale potom se mi strašně líbilo, jak jsem se koukala na manžela, jak si hraje na počítači tu hádací hru na kreslení. Vůbec jsem už nevím, jak se to jmenovalo. A přišlo mi to strašně vtipný. Nebo takhle, vtipný to bylo ve chvíli, kdy on přišel na řadu. A jak přišel na řadu, tak měl nakreslit paviána. A posílala jsem na Discord, co nakreslil. To jako, to bylo super. To byla fakt super věc, protože... Peter Jason Quill from Terra. Raised from youth by a band of mercenaries. Pak to bylo super, to byla prostě velká koule s takovýma křídlama a lidi. Želva, kočka, brambora, pytel. Prostě fakt nevěděli, ne? Já jsem fakt, natočila jsem krátký video, jak mám záchvat smíchu a jak na to koukám. Ale neprošlo to velikostí Discordu. Takže smůla. Tak, doufám, že manžel lutoval. To bych jako byla šťastná. Asi jo. Hej, ještě lepší, tak to je o hodně lepší. Hele, počkej, já jsem ti řekl ahoj. Jsem ti taky řekl ahoj. Hele, jak byste jinak no jo, ale jako já... nakreslil opici. Počkej. Tak jsem si pouštěl záznam. Já ti řeknu, jaký je v tom rozdíl. Echý, ahoj. Už řekl. Budeme moc hrát ve čtyři. Ještě ten rozdíl. Jo, jako... Jestli ještě jednou řekneš prostě buchta. Buchta. Jestli ještě jednou řekneš jako, tak... Viděl co? Stříte, viděl si to, co se odehrálo? Můžeš jednou chovat za záda a druhou tě šmidlit. No? Se podívej na Discord, prosím tě. Tak se podívej na Discord, jako... nechali jsme syna, ať si hraje, že jo? Tak jako, ať si hraje. On čtyřikrát za sebou byl první. Jednou se málem rozbrečel, protože byl druhej. A upozorňuju, že většinu času pobíhá v obří krabici. Takže jako je to jasný, retard jsem tady prostě čistě jenom já. Já vím, že vy všichni jste to věděli, ale já jsem si myslela, jako, že budu lepší aspoň než šestiletý dítě. Ale ne, dobrý, v pohodě nejsem. Já šestiletý syn teď, nebo čtvrtý v řadě solo první místo, no. Jako vůbec, on se tím vůbec jako nestresuje, netrápí nic. Prostě jako, o, tam někdo je, střelil do mě. Jedna rána, druhá rána, ten člověk jako je většinou mrtvej, střílej tam po něj, skákaj.
stavějí ty stavby a prostě nezájem, prostě tš, tš, tš. Nezájem, se prostě podívá, kde je, a tamhle vykouknu, tš, a je po něm. Říkám, ty malí děti prostě jsou na to nějaký geniální. Jako, asi máš dobrý zbraně, asi jo. Upozorňuji, že má úplně šedou brokovnici a má tam jednu fialovou, ale tu nepoužívá. To už no. Takže jako, prostě hrozný. Pěkně, tak musíte koupit další PSko. On má svoje. Tohle na omluvu. Jo, tak to bude asi za ty příkazy. Asi bylo asi 400, ty myslím. Fuj, ten je špinavý. Ale lepší. 542, 544, no tak je to skoro stejný, ale tak je o kousek lepší. Street má tu stejnou postavu. Street má tu stejnou postavu, ano, ale tohle není Street, tohle zabij, prosím tě, jo? A máš, no to je jedno, já do toho nebudu mluvit, protože bych se mu snažila radit, že mám brokovnici a on je od něj asi 300 metrů. Ale... On ho zabil tou brokovnicí a byl... To nejmožný festi. Jo, takhle, tak další telku, no to je horší. Tak mu kupte aspoň Battle Pass, jo, asi jo, už se na tím přemýšlá, jako ho hodím ho na stream, to je jasný. On teda teďko, jak má tu infekci v těch ouškách, tak on nemá sluchátka. Takže on vlastně ani neslyší, že se někdo blíží, že se někde střílí, nebo tak, on to ani neslyší, to je prostě strašný. No nic, takhle vezme. Tak to je hezká mluva. To je hezký. Všechno horší. To jsem pozbírala všechno horší teda. Super, takže nasazený mám ty lepší věci. Kotorku, ale nebudem se překřikovat, jo? Takže já ti to řeknu hezky a milé jako maminka. Sklapni, jo? Šikulka. Tak. No, to je všechno na bedně ještě. Ještě něco v bedně. Chci to otevřít bednu, aha, tak. To vyjde dlouho. Jo, tak přece jenom je tam něco. Mm-hmm. Jo, tak super. Předměty nalezeny. Teď je teda v inventáři. Super. Tak já tam nalezu to vše. Tam by měly být i ty nové věci. To bude asi dole. Jo, tady. Lepší, berem. Tak už ženským budu hrát dua. No. Je to tak. Je to tak. Já jsem říkala, že příště taky určitě bude duo, to je jasný. Ale já už v něm nebudu. Bude v něm Street, můj manžel. A teď se ukazuje, že možná to bude trio. Bude tam Street, můj manžel a můj malý syn. Nevadí. A nějaká zbraň tam ještě byla. A to nebude tady v tom, že to bude jinde. Asi tady. Tak. Jo, tak to není zase tak dobrá. Co mám tohle? Oh shit, jako poškození. Nemám označený dvě stejné zbraně? Ne, nemám, ale přijde mi strašně podobný. Tady. Jo, dobrý. Asi ne, co? Přesnost. Ne, nechám tam těch 30. Nechám to tak. Ještě by tady měl být někdy obchod. Už jsem normálně prodala ty ostatní věci. A bylo by to. On celou dobu vážně běhá bez zdraví, jen s bandáží v ruce. A jak mu to bez zbraní jde? Ne bez zbraní. Je bez zbraní? Ne, má zbraně. Jo, takhle, jo, jasně, to je granát, ale to není bandáž, ale to nevadí. Má v ruce granát, ale prostě jenom běhá, vůbec jako zatím nepoužívá. A když někdo přijde, tak se vezme prostě brokovnici a vystřelí mu mozek. Má svůj účet. Jak tam je? Udělám mu radost, pošlu mu Friend Request.
Oh, street normálně, zlato. Jako má tu nožku přes nožku, ne? Prostě jako don't care, jako. To má tu nožku přes nožku. To je na pohodu, že jo? Hele, ta hudba je asi docela nahlas. To ona je nahlas kvůli mě, asi předpokládám. Jo. Tak to, ne, tak to nikdo ze záznamu neuslyší, to moje krásný promo, co jsem tady, že jo, je ten obchod. Jo, krásný promo, co jsem dala tomu synovi, sakra! Protože tam bude ticho, že jo. Je to tam, máš tam napsaný. Tady jsem myslela, že obchod, tohle, to není obchod, nahoře je obchod. Aha, setkejte se s Oděsou Sojerovou, jo, já jsem se nepřečetla. Jsem pořád ještě myslela na to. Co tady se mluvím, hele ty jo. Tohle jsem já, vrchní dozorce, jestli se všechno děje tak, jak má, to jsem tam. Přesně tak. Třetí jsi skončil. Jsi teda jako, styď se. Třetí. Nechápu. Nechápu. Tam někde vidět, kolik, jaký level má týpek, co osm dal. Nikdy to nevidím. Nikdy to nevidím, nevadí. Už se budu tady vědvat, tičmu jinou. Tak, prodejce, super. Koupit, prodat. Prodat. Jenom mě má povolenýho. Jo, počkej. On jako top player má podle mě auto dismiss na requesty. Ty jsi si mě ještě nepřidala na uplates. Uplay. Co to je? Co je Uplay? To je Ubisoft. Na Ubisoftu? Jo, protože jsem se tam ještě nepodívala. Aha, tak pardon. To jsem se tam ještě nekoukala ani. To jsem se tam ještě nekoukala. Miláčko, tohleto se dělá na děvky ve strip klubu. Tohleto normálně nedělej, prosím, jo. Ve Fortniteu? To je ve Fortniteu? Aha. Tak to je jako, že máš penízky a takhle děláš jako, že prší penízky, víš? Aha, aha, aha. Tak jo, tak on už ví, co to je, tak dobrý, nevadí. Ježiš, já to nestíhám. Ale na stránce Fortnite Tracker podle Niku můžete kouknout, kdo má kolik vinu a tak dále. Jo, to je tam taneček. No, takže tam bude vidět. Takže tam bude vidět, kolik má vinu. Chlapeček. Chlapeček malej, boreček. Tak. Prodávám, jasný. Prodávám, jo. Všechno to vybavení, co je horší, prodám. Jo, to je vlastně všechno. To je vlastně skoro všechno. Takový dotaz, jenom na Connyho. Já až budu teda na té síti, tak se samozřejmě přidám Connyho, ale teď jsem se chtěla zeptat jenom. Dochází k opotřebení toho, co mám, další opotřebení a další opotřebení, předpokládám, že ano. Takže si asi některé ty věci bych si měla nechat, protože pak najednou prostě se zničí, nepůjdou nějak opravit, nebo já nebudu mít u sebe nějakou sadu na opravu, nějaký kit a pak se mi bude hodit nějaká jako náhrada, nebo se to prostě... Ne? Ne? Ne co? Ne co? Ne, je hodně strašný. Jakože můžu to prostě prodat, už to nebudu potřebovat. Nebude se to jako ještě zhoršovat. Nik neexistuje. Matesola 2013. Jak on tady je? Matesola 2013. Hele, tak kluci, mě lakujete, co tady hraje celou dobu? Co hraje celou dobu? Jako je možný tím, že nemá poslední PSN-ku, ale jako normálně hraje pod tím. Mhm, ty škata, tady. Já tam jako vidím, jo? Matesola 2013. Nevím. Tak, kdo to prodává teda? No ne, nerozbíjí se, to se prostě jen vyměňuje za lepší, jo dobrý, tak jo, tak v tom případě, to můžu to vzít a já potom můžu jako poslat. Tak co teda hraje? Tak to musíš asi napsat na chat. Tak já ho vidím, jak hraje Fortnite. Jo, že by měl tak jako krátce to, ten nick, to musím nechce věřit. Právě skočil z velký podoby. No to je jedno, hele, já budu hrát svoji hru. prodám.
A to jsem ráda, že si tohle zrovna potřeboval, tohle si vem. Tohle... A... asi jo. My inventory could use this. That's just what I need. A tohle ještě nevím. Tohle ještě nevím. A ještě tady bylo někde prodat setky. Cool. Tak jo, tak setky máme prodaný. Tak já jdu za tou slečnou paní, že se jí teda vrátila holčička, ta má asi radost. Ta má asi radost, můj manžel jí to vrátil. Jo, to nechci najít. Helenik je správný. Jako ten je určitě správný. Nevím, proč se to nechce najít. Je možný, že prostě jak nemá plusko, tak že to třeba nenajdeš, ale určitě je divný. Jo, to nechce najít a my se... Jo, píše to, že nik neexistuje. Tak s tím ti neporadím. S tím ti neporadím. To by se musel zaangažovat manžel a ten už se dneska do něčeho moc angažovat nechce. Do asasína. It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together. What am I supposed to do? Help us. I am helping. I am helping. Just not the way you want me to. We need you out there. Your leg wouldn't stop you. It's not about that. I know it isn't. But if we fail, all right. Mimi. All right. We could probably spare some people. Hele, nevím, jo. I'll be outside. Si nějak pomůže. Hodím to rychle na Discord. Potom by to možná šlo jako obráceně. I won't forget it. Místo válení už si měla dávno streamovat. Pardon. Já nevím. Pak to můžeme zkusit obráceně. Já se k němu taky zkusím připojit. Potom. Potom, takže uvidím. Ty nevíš, co s tím je? Proč to prostě ho nemůže najít? Ne. Ty jsi ho našel? Agent requesting backup. Tak jo, nenašel. Tak jo, nenašel, ale přitom posílal jsem fotku, fakt to prostě hraje. Je to tam, má to tam. Hustý! Aha, dobře, dobře, a já jsem co? Já jsem pořád dvojka, nebo jsem aspoň trojka. Jsem malinko, osady poskytují nejrůznější aktivity. Navštěvujte osady pravidelně, abyste zjistili, s čím potřebují pomoci. Vaše pomoc jejich komunitě jen a jen prospěje. OK. Postup osady. Dokončování hlavních misí vylepšuje osady. Osady mají 4 stupně vylepšení. Každé vylepšení odemkne nové aktivity a služby. Můžete navíc i rekrutovat některé členy komunity, kteří vám pak v operační základně pomohou. No a tak já jsem potkal už spoustu lidí. To můžu asi až odteď. Dokončení misí označených. Co to je? Hexagon? Tam je penta, tam je hexa. Vás v operační základně u proviantního důstojníka ocení novými dovednostmi k odemčení. Ukončit výuku. Takže vyberem, na co jdem. Já jsem úroveň 3. Úroveň 3 projekty. Konflikt. Všechno je mi asi pořád tak nějak k ničemu. Odměny. Nenalezeny. Vytvořit hru. OK, takže... Dáme asi všechno. Přiblížíme to malinko. Otazníček, tak otazníček vždycky dobrý. Tohle je teda která úroveň? Tohle je... Jo, dokončeno. Aha, pardon, takže tady budou svý i ty dokončený. Takže máme dvě možnosti. Buď otazníček. Neznámá aktivita. Úroveň 2 až 7. A nebo hlavní mise. Tak já si sjedu po hlavní misi, ať trošku hejbe, že jo. To už mám teda hotový. A teď mám nějaký... To by bylo v těch odměnách, že jo, kdybych měla jako možnost si dát vylepšení teďkon. A to můžu jenom u těch provianťáků a tady žádný není. Jo, tady žádný asi nebude. Ten je...
Tady. Jo, tak. Tak já se zkusím vrátit zpátky asi možná. Nechám vás rozhodnout. Fakt je takový tajfun venku, ty vogo. Já jsem předtím slyšela, jak jsem si letěla nahoru pro podprsenku, aby se oblíkla a mohla začít to streamovat. Tak jsem snad, že tady je. Aha, tak takhle vypadá provientní důstojník. Tak jsem právě slyšela, jak to do okna tam jako trošku šilo. Teď už samozřejmě se sluchátkama neslyším vůbec nic. Odměny, aha. Tak co? Co dáme? Dáme otazník, nehlavní misi, nebo tady Washington? No, Washington jsme, pardon, Bílej dům. Nebo Bílej dům, něco z toho vyberem, nechám vás zahlasovat si. Je mi to totiž úplně jedno. Součástky. Zajímavý. Zatím prohlídnu mapu. Surovinový uzel. Jo, a tohle je teda jako nějaká v pohodě, že to má stav nepřítel, kontrolní bod hyeny. Jo, to je jako celou tuhle... Nové, jo, tohle je ten kontrolní bod. Aha. Aby vám nespadnul to, jo? Internet, nebo mě? Tu jsme tady to? Hlavní mise. OK. Fajn, tím je to vyřešeno. Jsem docela ráda, tu volbu jsem nechtěla udělat já. Vezmu to. Jo, tebe taky. Díky, jsi zlatej. Přežij další dva dny. Veřejný prostor. Aha, tenhle kumbál je veřejný prostor. Dobře, fajn. Tak do ní už asi nebudu. A já, ty schodiště dolů. Vede to dolů, je to dobrý. Paní se tady válí už celý den jako. Celý den se tady válí. Flákač. Je to flákač. Další cesta dolů. No a Kony, když já se tě přidám na Uplay, tak stejně spolu asi nemůžeme hrát, co? Tady prostě cross není. Hlavně víš co, bys to měl stejně těžký jak Street a můj manžel, musel byste mě pomáhat. Take what you need. To je milé. Hoši, jsem Greg Westy, nějak vám to vypadlo. Další figurína, jo. Doufám, že tamhle to jsou kámoši, protože je tam fakt hodně těch lidí. Tak jako podívám. To nejsou kámoši, no, tak nevím, jestli tady to mám tyko aktivovat, že jo. Nechaj mě jako, mě asi nenechaj, ne? Jsme neviděli. Okay. Tady nic. Jak mi se zdále jsme svědali. Počkej, to jsme viděli. Víte, ono, oni ho zabijou. Aha, ježišmarja, tady už jsem šla. Bože můj. Kde je ta hlídka, co tady byla? Všechno odešli, jo. Jo, tady jsou. Ty jo, oni už mají level 3. To už je horší, to už nepřežiju. Ty vole. Tref se do té ženské, to by bylo fajn. Au, ty jo, ona ještě žije, aha, to jsem nečekala, já jsem se, že už bude mrtvá. Jak udělám nějaký jako útok zblízka? Nevím. To se budu muset ještě naučit. Je, ty jsi tady. To je dobrý, tak na začátek hnedka umřít, to je taky možnost. Jsem tam nakráčela jak frajerka. Ty vole. OK, už jsem si zase vzpomněla, co hraju za hru, dobrý. Moment, já si přebiju.
ten člověk mrtvý nebo ne. Čtyři byly, pět bych bylo. Asi je to všechno? Asi jo. Ano, jim se zvedá level jako tobě. Jo, tak to jo. Aha, tak já jsem myslela, že to bude jako ve Wildlands, že... Počkej, kde mám tu navigaci? Aha, já dorovně, pardon. Že to bude takový to, že prostě když vstoupím, tady takhle jako když vstoupím do zóny pro 30. level, tak tam budou všichni nepřátelé z úrovní 3, jo. Jsem jako fakt nečekala. To, já teď budu pořád chodit přes ty samé místa, kde já už jsem teda byla. To je zlej. Sakra to naštve. To vůbec nic neubralo. Zlouni jsou jenom přede mnou, předpokládám. Ježí Marie. Tak, já jsem někam vstoupila, OK. Já se... Jo, počkej, ty jsi kámoš, dobrý. Jsi kámoš, já jsem předpokládala, že tam s někým jako bojuje. Musím se začít hlídat ty oranžové místa, že jo? Hlídku je! A tohle je teda ten týpek, co ho můžu jako rekrutovat, jo? Vůbec se jako netuším, jak se to dělá ve Far Cry, tam většinou je ukázaný. Jak se s tím komunikuje. Ale pes, a že to mi nic neudělá, to už jsem se tady ujistila. Já, František. A těch psů je tady docela hodně tu. Tady asi to projdem, tady budou nějaký zavazadla asi, nebo z takovýho. Dám něco psovi, má radost. Si ochočím a bude se mnou útočit na lidi. Hele, tohle je možná lepší tyho ve tmě, že je to dobře vidět. Jako pro mě, za mě, klidně tam dej song request na tu royalty free hudbu. Prostě ať je to v klidu. A nebo taky ne. Tak. Kavárna. Nebo restaurace. Je toho prostě jako obecně méně svítí. Mě dostávají, tady jsou psy, srnky, všechno prostě města prostě. Help us, ježišmarja. Figurína? To asi nebude figurína, co? Ani ze zadu jinou jsem schopna zabít. Tyhle mě dostávají jako. Dobrý. Jako moc zvyklá ten auto, ej, musím říct. Jako trošku, oh, tohle vlastně trošičku problém. Už nechoď blíž, nebo mě zabiješ. No. Super. Taky když nějaký loot. Je, hele, kámoši ty. Objevili najednou.
Jste jako neviděli tady s někým střílím. Jste jako nemohli mi pomoct. Přebiju, nevím, jestli jsem si přebíral nebo ne. A co je tady, to je kočička, nebo... Mýval! Ozi! Mýval je tam, no jo. Taky pěkný zmetci. Další mýval. To mývalo. Zamořený trošičku to město tady. Že to jako nic na sbírání tam není. Do toho, do toho! Jako... Musím jako vylepšit ten svůj skill, musím přestat hrát hry s auto-aimem totiž si myslím. Především, Jeffersonovo obchodní středisko. Tenkrát střetnutím s nepřátelským frakcím proskoumejte rozložení sil, včetně přítomných typů nepřátel. Naplánujte si, jak se s nimi vypořádat co nejefektivněji. Aha. Jo, tak to asi úplně nedělám, no. Prostě jdu a jako doufám, že přežiju. To je taky postup, ne? Last radio contact with Espinoza came from infiltrujte. Close to the shade node. Isaac has the location. Mm-hmm. Jako infiltrujte, doufám, jako, že neznamená, že musí být nějak jako nenápadná zase, že se o něm nesmí nikdo dozvědět nebo nějaká podobná hrůza, protože to jako fakt nejde. To fakt neumím. Jako spoustu jiných věcí. Fuj, to asi musím jít dolů, co? Zase jsi první, to je super. Jo, to jsem řekla, no, ještě dvě hry a konec, kámo. Jo, zase ať ti to nevysmaží, ať ti to nevysmaží mozeček, papečku. Fuj, to je odpadku, to je hrozný. Jdi dovnitř. Tak já jdu dovnitř. Už jsem u... Jak byl ten granát? Už mám pocit, že to... Tak to jsou moc hodný, jsi tam fakt takhle krásně stoupli. Jsem jako ráda. Ježiši Maria, další pobíhačka. Tref se. Ženská trefce, prosím tě. Marná. Fakt jako marná, někdo je nahoře, jo. Co? Aha. Byla si chyba, co? A je tam někdo. Je tam někdo. Tak, to bychom měli. Agent in need of backup. Nevím, kolik jich tam ještě je. Jo, ještě tam je. Přebíj se tím. Vylez! Jo, ona vyleze, když já vylezu. Aha, to je šikovný. Světlušky nějaký, tyjo, to je jako dobrý. Ještě někdo? Ty krása, malinko se bojím, že budou nahoře. Jsem tady tak jako... Dobrý, to je takový to, jak řeknu, asi dobrý a v tu chvíli to schytám, co? Je, promiň. Musíš střílet do ní, ne vedle ní. Děkuju, aha, tak to já jsem nevěděla, já jsem napisala, že mám jako kolem ní jako to obstřílet. Já se vím, ne, se snažím. Musím nějak líp vycvičit ty palce svoje prostě. Ale čekala jsem, že budu horší teda. Musím se pochválit.
oprklančit. Kdy nekontroluji ty náboje, že? Tyjo, to mi dává. Vy mi dáváte hoši. Oprklančit, co je tohle? Ty vole, tohle ne. Mhm, dobrý. Tohle je dobré střílet, ne, to pošlo výbušninu. Uzdrav se! Už neposílí ty další autíčka. Tak, ještě jeden. Jeden, jo dobrý, tak další šest, pardon. Ježišmarja! Zabili to? Jo. Zabili vlastní dron, to prostě vždycky naštve. Vševý princezna. Kudy jde? Kde je ten třetí? Tady. Nečekal, že to čekám, viď? Chlape. Tamhle zase něco jede. Sakra! To je další. Se budu muset naučit nějak jako ty odrazy. Dobrý. Pojďme. Pojďme. Možná ta hudba nemusí být tak nahlas. Tak, já tady zkusím projít. Aha, tak. OK, tak to nejde, dobře. To můžu vidět, ale nedostanu tam. Super. Tady někdo před námi, to bude. Skáče něčím úplně jiným, že jo. Ah. Jupi. Dám si to přehrát. Pělsová dává jenom informace. Dobře. Dobře. No se na to vyzvěděli, až přijde fialový a žlutý. Asi umřu. To nemusí být vůbec vědomý, prosím, asi umřu. Tak jako vidím. Jo, je to vždycky malinko stresíček, začít hrát novou hru, zvlášť s lidma, který mají odehrát touhle. Třeba jen jde. Pa, pa, pa. Tady není nic, co by šlo jako sebrat, jo. Nic tu není, to mi přijde tak nějak jako hodně ubrali na tom lootu, že jo? To už jsem byla. Mám jiný východ. Všichni běhali odsaď. Hostile radio intercepted. We're under attack! Intruders in the east entrance! Then kill them! What the fuck? It's a division! So? Hmm. To je asi problém tohle. Oni se nějak ohlásili. Že přijdou asi další. Jsi hero. Děkuju ti. Děkuju ti. To je asi bych měl tudy. Tady není úplně kde se krejt, tak jako... Ugh.
Mhm. Iu, fajn, takže... Dobrý vědět, moc prima. Sakra, to byl asi sniper. Snipera nechcem. Ty krása. Bylo moc. Já možná ještě budu muset ubrat malinko v té senzitivitě. Toho přesouvání. Míření. Vždycky jak mě posílají podle toho, jak čekají, že je budu zabíjet. Myslím, že už mám dávno zabitýho, tak tam poslali dalšího, že? Ty vole! Neboj nervózní, to se vůbec nic neděje. Ježišmarja, kolem mě je takhle normálně oblouk, co jsem vystřílela všechno kolem, jako. Nothing but
CDčka. Tak asi večera. Už to moc na mě prostě. Mhm, super. To mám z toho ještě docela dost, jo. Doplní zásoby, no, to bych potřeba. Inventář je plný, jo. Look for a way down to the garage and see if you can pick up Espinosa's trail. Jo. He tends to leave a mess. Super, jsme se náboje, tak. OK. Agent requesting backup. Já teda ty střílečky snad kvůli vám začnu hrát na počítači. Ne, asi zatím ne, děkuju. Kdyby tady bezstarostnost, jako. Prostě nakráčej a jim to úplně jedno. Že fakt nemají problém s tím, že umřou. Stejně mi to lítá prostě strašně. Rychle na můj vkus. Po té obrazovce. Jako kdybyste viděli, jak nepatrný prostě pohyby palce to jsou. Pojď ty lumpe. Ty jsi asi první? Tak pojď. On je zase první, ty jo. Tak, ještě nikdo. Tak dobře, tady jsem nepoužila ani jednu lékárničku, doufám. To by jako mohlo být poho. To bych mohla vydržet příště díl. Ale stejně si myslím, že je to teda žalostný, jo. Lékárničky se hodí, to ještě někde něco. Uteklo mi něco, tam to asi není značený. Likvidujte hyeny. No jo, no, když já nejsem můj manžel. Kolikže jsou price money v Fortniteu? Velký. A já teda nevím, jestli on nehraje teda nějakou jako verzi jako neveřejnou, jako je to možný, že tam má prostě hráče a zároveň to neveřejný, to přece asi není možný, ne? Tak nám to přežil, ty jo. On je prostě asi dobrý. Ten Rockstar tak nějak asi zabíjí všechno, co se prostě tak nějak blíží. Strašně velkým rozptylem. Prkán si zabíjel. Ty vole, vy jste úplně, jak jste úplně bezstarostný prostě. Umři ty šmejde prostě. Už mě to nebaví. Už mě to nebaví. Přestaň, prosím. Hele, mazí do té postele. Šup, přikrej. Přikrej. Oh, ty kráso.
to nedávám, už na to kašlu. Už na to kašlu. Má radost, týpek. Má radost. Nestře, ahoj. Ahoj, Nestře, prosím tě. Mám toho malinko dost. Naposledy, já to zkusím ještě jednou. Fakt to nejde prostě, fakt mi to nejde. Tak musíš utéct někam jinam. Aha, tak nic. Aha, tak nic. No, zdravila jsem Nestra a tak nic. Zdravím, krásný večer. Vůbec si to nejde, musím utéct někam jinam. Ty jo, tak to mě ani napadlo teda. To mě ani nenapadlo, asi půjdu na zaklínače pomalinku. Všude si tady jak jeli to úplný. Co má v ruce?
Jo, je to trošku rozdíl, co? To je jasný, když má o 600 větší damage. To má, no, ale taky tam byla jako velká nepřesnost a já jsem myslela, že to bude jako hodně znát. Fakt, že jsem malinko snížila tu citlivost, ale tohle to je prostě úplně... To... Mhm. Dí! To vždycky nesnáším, když jako zůstanou ty lidi v těch ukrytech a prostě, no... Houby, tam rostou houby doma, pustí. Konec jsem si jistá, jestli nemám ještě někoho v zádech. Předpokládám, že kdyby jo, tak už by se ozval, takže já se tady malinko projdu. Super, no, o tohle bych přišla. Kořicit vše, rozhodně, vždycky. No jo, ale Konej, kde jsi byl, ty, když jsem si tu zbraň vybírala, ptala jsem tady, kterou z nich si mám dát jako tu hlavní. Jsem dokonce přemýšlela, jestli ji neprodám, až se začnu hrát aj v práci na mobilu. Přesně tak, tak easy to je prostě. To jenom mě to dělá problémy. No, tak. Přesto nejde to domino, no, takže. Takže mě to vždycky půjde hůř. Nedaleko okraje slezete dolů. Jo, dobře. Doplňujeme. Tyž to byla debilní zbraň, to teda. To bude si ono, jo? Že jdem na okraj a zkusíme slez. Mám jít tam, ne? Nebo ne? Já bych šla dolů tady. Nechci jít dál? Žádnou cenu. Už. Jsi fakt musela jít až úplně na kraj teda. Mhm. Tady se bojím. Listen, baby, when a mountain high and a father low. Pojď. Need me coming, no matter where you are, no matter how far. Tak, tam bude asi řežba, co? No, já si nedělám srandu, jo? Tak já tomu věřím, no sebrala si zbraň, tak se hned na ní podívej. Fakt, takhle jako to fakt musím kontrolovat pořád je tady. Lukáš, co jsi sebrali teda? Sebrala jsem nějakou zbraň. To jsou zbraně, které mám kousek, to je brokovnice. Všechno ostatní to poškození má horší. Počkej, kde je teda to, co jsem sebrala? To... Z toho jsem sebrala? Tohle ne, jsem sebrala. V podstatě to, co jsem měla v ruce předtím. Já jsem se podívala, ano. To já takhle neskouvám, no. To bych asi měla, že? Tak počkej, tak já to hnedka tady převybavím, dovybavím, ať jsem lepší. Jako jo, jako jak říkám. Syn právě drtí Fortnite a... Já nevím, kolikrát za sebou byl teďkon první, jo. Vůbec jako nechápu jak, myslím si, že... Tady na mě kluci asi šijou nějaký fake, že prostě... Asi byl někde ne... Já nevím kde. Tak a teď mám přestu... Je! Jsem docela blízko, ty. Uh-oh. Sakra, teď nepřebíjej, holka! Ježíš, nepřebíjej, tak tohle je horší. Teď přebej, rychle. Jsme jako vůbec neviděla, jo? Loot! Loot! Ukořisti vše! Juuu. Přes GeForce Now si to můžeš streamovat do mobilu z jejich serveru někde pryč a hraju to na gamepadu od Xboxu. Aha. Hele, dobrý, vy jste zrušili ten ban za ten Xbox, to jsem docela ráda. Oni takhle lidi, co přijdou poprvé, tak to jako chudáci nevědí a to jsou docela vyplašení.
Tak to jsem ráda, že je zrušený. Je zrušený? Vždycky na ten automat. Jo, jo, super, super. Tak fajn, tady totiž měli tak jako ze srandy, jo. Ze srandy pro ty naši stálí lidi. Tak jsme tady měli právě ban na Xbox. Ale ne každý to pochopil s radostí, nebo tak. No, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, ty. Hele, to je takový jako moje poškození mozku, že prostě se pořád takhle koukám jako do strany, že jo, jestli tam něco uvidím za tím rohem. Všichni jsou to mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave! Se tím asi připojím, to ty má přibyto. To jsou ale ty, ne? Jako... Zlouni? To někdo by měl kdo přejemnout tady asi. Sakra, tam je elektřina, tady je voda. Nemají tady něco takového jako ve Far Cry? Že bych tady vlezla do vody a usmažila se? Dobrý. Nezbývá než to vyzkoušet. Autorizovaný vstup? Musíme to, že? Evidentně jsem autorizovaná. Aha, dobře. Myslíš, že v tom sejfu se někdo schoval? Bylo by to jako úplně nelogický, ale bojím se, že je to klidně možné. Hej! Tak pozor, nebudu nic aktivovat, než to tady nevylutuji. No, vylutuji. OK, tak používej. Používej, doufám, že to bude jako ta primární zbraň. Dobrý. Dobrý. Tak jo, jdeme na to. Interakce. Authorization granted. Please stand by. Ježíš Maria. Aha, jak jsem se že ten Xbox normálně zrušili. That was the last step to getting Isaac fully restored. Nesmíš psát Xbox, sakra. Tak já zrovna říkám... Jo, no, ale Xbox si nezrušil. No a tak o tom mluvím, on vůbec nevnímá prostě dneska. Chudák, ježišmarja. Hele, tak ten Xbox je však zrušil, to je fakt pitomý prostě. No, ale ty jsme udělali super, samozřejmě. Kluci! Skoro zdraví. Jinak udělali jsme nový alerty, kdyby vás to zajímalo. Máme nový alerty. Jak jsem jich mluvila, ty nájezdy, hosty a tak. A máme i ten... máme i ten přes čáru. Ten už je nasazený taky. Ale je fakt přes čáru. Takže je to za hodně vysoký, pro mě naprosto nereální věci. Fakt je, že mi nebylo špatný, kdyby jsme to měli napsaný. Takže se další věc musí napsat. Automat jsem vypnul už minule, no, to jo, ale počkej, já si musím ještě přečíst to, co se tam smazalo. Jako asi tady máte skupinu PlayStationu, tak se klidně přidám. Měl jsem PS1, PS2, PSP, PS4, akorát na Xbox ovladači hraji na PC, protože se to lépe připojí. Mhm, to jo, no, tak to od Microsoftu a oproti PS-ku Gamepadu. Jo, hele, dnes je to taková sranda tady prostě, jo, to je... Prostě, to je takový interní... Tak jo, sranda, si nevím, že půjde vidět, nevím, jestli to... Interní vtip, jo, a... Jo, inventář mám plnej, super, tak to je asi v pohodě. Najděte agenta Espinozu, jo, tak to asi nedopadne úplně dobře. To asi nedopadne úplně dobře, tohle. Jo, tudy jsem přišla, takže dobrý. Já jsem se chtěla projít všechno, kde jsem ještě nebyla. Interakce. Tak pojď na interakci. Další kódy, ne, prostě. Tlustý, ne? A-o, tak tady bude nějaká přepadovka na chodbě, už to vidím. Nebo úkol. Ano, tam něco svítí, se rozhodně vezmem. Kořistí, to jasně, všechno kořistíme. A jako je dost hustý, že to jde hrát na tom, i na telefonu. Vypadá to, že to je lepší než to, co mám, takže to dám rovnou používat. Já totiž vždycky ve všech hrách, to je prostě moje strašná jako asi chyba, tak vidím.
Já totiž vždycky ve všech hrách, co hraju, tak potom, až když je nějaký jako checkpoint a klid, tak teprve potom, já tam jsou lidi už, to vidím, tak teprve potom začnu si jako dovybavovat. Veteráni a elita, sakra! To jsou ty, u kterých si Connie říkal, že to dopadne velmi špatně, jo? Ale jestli to vidím dobře, tak on tam má nějaký výbuštiny kolem sebe? Jo? Asi jo. Fajn, a už mě jdou obíhat. Už mě jdou obíhat, takže tohle to se asi musím zbavit jako první, jo, to tak vidím. Nikdy nevšímám jedné věci, jestli na mě neběží jedna z těch šílených holek. Můžu ho zabít skrz auto? No, asi ne, ty. To je velký risk. A jdeme na to. Tak co to je? Přebej! Počkej, holka, já tě hnedka zabiju. Moment, já si přebiju a jsi hnedka mrtvá. Vteřinku. Ty vogo. Jsem si myslela, že bude chvilinku klid, tak jsem si tak jako dala reload. A ono ty jo. Ty jo, a tohle se přebíjí strašně dlouho se to přebíjí. Au. Tady obíhají normálně. Obíhají mrtvý. Vůbec nevím, kolik tam ještě je. Hele, a z toho fialového nic nevypadlo, co? Safriš. Co ti rychlejší internet? O tom moc nevypadlo, jo. Když má neomezená data v mobilu, tak se to hraje na pohru, to jo. A PSK s PC může hrát? Bohužel ne, to už tady byly čtyři kandidáti normálně. Já jako bych totiž ocenil úplně kohokoliv, kdo by se mnou zahrál. Vidíte, jak je to zoufalý, to už jsem měl. Zdali tam byla ještě nějaká ženská, nebo je tam někdo ještě. Pohodlně se usaďte, paní. A tak se neusaďte. Ty vole! Já ji vůbec nevidím. Jsem vás, jak se bojuje zblízka tady v té hře vůbec? Jako netuším, jak se bojuje zblízka. Potřebovala nějaký melee weapon nebo něco takového, čím bych ji prostě mohla jebnout přes tu palici. Takže to jde jo? Alt 3? L3? L3 jo. Musí běhat. Jo. Tak R3, dobře. Já jsem se podíval na ovládání, viď? To je taková ta chyba, kterou taky dělám, že se na to nekoukám. Pravda, pravou pášku zvlášku. Ježiš, to je dobrý, ne? Ah! Vypoukni! No, stejně moc blízko. V šoku, sedni si. Když jsi v šoku, tak si hačni. To nestře, děkuju za rady. Ještě někdo tam je, já tam vypíš červený světlo. A se bude ještě někdo. Třeba by vždycky jako opustila to svoje krytí. Jsi mi tady pohlavní. Naprosto nelogicky, že jo. Ta hudba je pořád nahlas, ale. Mně se nelíbí, to jo. Ale moc, oh my god, tam tím... Jo, damage! Oh! Pohodě. Jo, tak ono totiž to video asi bylo nahlas. Ze kterého to je. Vždycky jako jsou nevyrovnaný, že jo, ty YouTube videa. Malinko... Jsem přišel, že teda jsem slyšela s nějaký ten... toho robota, tam někdo střílí. Tady. A tady je to čistý už. Takže už jenom... Push. Pojď, musíme točit. Jsi tady. Tyjo, madam. Ten nosá petardu, zkusil asi.
Baťohu myslím. Pardon, pardon. Myslím, že to nejde, no, ne, asi ne. Děkuju moc, Nestře, děkuju moc. Co vám tam proplula zase. Jak říkám, hele, ještě včera to byla novinka. Dneska už to máte okoukaný trošku. Jako mám nutkání, to ještě tady malinko se podívá, co tady je a není. To je konevva. Viděla jsem totiž nějaký jako typ herní. Že se vám koukám, že se vám jako koukám. Já se jako koukám. Ještě jednou moc děkuju, Nestře. Hele, myslíte, že by vás mohla prosit o vodu? Byla nabídnuto víno. Ale budeme. Já jsem to včera streamoval. 11 hodin v kuse! Ty krása. Tak to je síla. Jo, ty jsi hodnej, zlatíčko. Tatínek na to. Má vypnout to dneska. Ty tě vůbec neslyším, nezlob se. Já tě neslyším. Počkej, tak. Dobrý, už se přestám. Co tak? Děkuju moc. Děkuju. Děkuju, v pohodě, díky. Já jenom, že jsem si předmětala asi na 4 věci a ty jsi mi nikdy neodpověděl, víš? A nebo jsi odpověděl, ale... Paně, třeba jako je vypnutý Xbox? Jo, je vypnutý. Cože? Co jsi řek? Co jsi řek? Nic. Hej, tamhle ještě něco je? Pojďme na to. Pojďme si proto. Já jako vůbec nic nevidím prostě. Kdy mám rozsvíceno, tak jako... Aha, nemám klíč. Náročná. Potom jsem spal 4 hodiny a šel do práce. Ty kráso. Ježišmarja. Doufám, že to bylo něco nedůležitýho, jo? Že to prostě... Něco jako... Bezpečnostní technik letového provozu. Dispečer letového provozu a tak podobně, jo. A tak? To by bylo dobrý. Na pražském letišti dneska spadly 2 letadla. Zjistilo se, že zaměstnanec letového provozu nespal. Když jsme zjišťovali, proč nespal, ukázalo se, že celou noc streamoval. Celý den streamoval. A pak spadlo letadlo, přesně tak. Moc děkuju, moc krát děkuju. No, tak to by bylo dobrý. Jsem si hrál prostě, ne? Tady někdo bude. Je tam někdo. Mohla bych někdy přijít někam, kde nikdo není? Tak, já to vidím takhle, tamhle bych si docela ráda schovala. Ale nějak mě to nenabízí. Tuto chvíli. Ty kráso. No, neberte drogy. Hodně bouchají. Kráso. On to fakt hodně bouchá. Moment, jenom si dobiju. Já jako vůbec nevím, co znamená to, že ten agent potřebuje pomoc. Au. Můžu se tady schovat za tou klecí, tyjo. To by třeba by se jako regulárně kryla, ne? Aby takhle jako jsem vykukovala. Au. Ty již někde. No, když já vidím na tebe, tak ty vidíš na mě, že jo? Tě. Vedle. Odmítá se krýt? Ona se odmítá krýt tady na tom místě. Si musím takhle vykupovat jak pitomec. Jo, nesvětej, to je dobrý. Normálně na ferovku světej, týpek. Tak, jdem to pozbírat tady.
To přes některý ty lidi tak jenom přejdu a ona si to vezme a přes jiný tak to musím fakt jako natvrdo tam zadávat nějaký loot, jo. Je tady ještě nepřítel, jo. Teď vidím, jak tady označeno, je tady ještě nepřítel. Ups. No? Ty jsem konečně pochopila, že ta minimapa, co je tamhle nahoře, tak mi ukazuje, kde jsou nepřátelé a kolik jich tam ještě, no kolik jich tam je, to není vidět, ale odkud jdou třeba, že jo. Ježiš, pardon. 12 hodin na nohách ve fabrice, ty krásy, já bych řekl, že potřebuješ zbraň, co má velká, nevím co je KDC, aby si rychle mohla střílet hodně nábojů. Velký karence. Jo, tak to přesně já potřebuju, to je pravda, já jsem taková jako lama, já bych potřebovala zbraň, která jako smete všechno v okruhu 100 metrů a stačí jako jednou vystřelit třeba. To je úplně ideální. To posílají hráči v okolí a ty se k ním můžeš připojit. Jo, takhle, aha. Aha, a já tam, jo. Ale já nejsem jako v tom online modu, kde bych měla jako ostatní hráče na mapě. Nebo jo? Myslím, že ne. Ale poučte mě, kluci, poučte mě, to jako se nechám zaškolit. A-o, ten je žlutej, tak to jsem asi v čoudu, co? Někdo tam měl žlutej trojník, mi přišlo. Co mi asi jenom zdálo. Jo, je tady ještě jeden. Ty krása, co tohle je? Tady umřu strašně rychle. Víš, já bych potřeba, aby si byl zase no. Ty vole. Ty kráso. To nemá šanci, to nemá šanci. Ty bogo. Au, au, au. Ty jo, nestíhám, nestíhám. Dneska já musím někam schovat, ty. Schovejte se. Ne! Proč to přeskočila? Proč? Proč to někdy udělá takovouhle kravinu strašnou? Když přece kolečko je na skákání, tak proč skáče takhle? Mhm. Ale tady má nikoho zezadu, ne? Fakt, že jo? To bys nevšimla. Tak žlutej je hnusnej, hnusnej, nelíbí se mi a doufám, že brzo ho zabiju. Přebij, přebij, dokud ještě trošku žiješ, holka. Doufám, že chodí po jednom. Moment. Dobrý. Ježišmarja. Když děláš misi, tak ostatní hráče nevidíš, ale když někdo zakládá misi, tak tě pozve jako random hráče. Jo, takhle, aha, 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 tak to je potom. Tak tohle bylo moc na mě teda. Takže ano, byl tam někdo se žlutým trojúhelníkem. Kony mě na něj upozorňoval. Nebo upozorňoval. Řekl, že se těší, až mě vysměje. Až přijde žlutej. Tak. Dobrý, žiju. Ale... hodně moc jsem na tom vykrvácela. Hodně moc. Doufám, že byl jeden na celou hru. Jako jo, že už se žádný další určitě neobjeví teďkon. Až do konce hry. Jeden jediný to zopravě... už je právě dostal jsem nějaký... nějakou trofej za to. Bojím se. Jako dobrý prostě, jako já znám všechny kódy tady ke všem různým dveřím. Zranitelná místa. Aha, dobře, dobře. Se toho musím malinko rozhopsat, abych se uklidnila. V pozdější fázi hry jsem potkávala skupinku třeba 4... Čtyři tyhle ne. Já už se rovnou schovávám. To byl Espinoza. Jak o něm můžou vědět? Já se tady úspěšně kreju přece. Tak, ten fialový mě malinko zajímá. Doufám, že mě nikdo neoběhne, jo.
granát. Jo, a hele, granát. Jo, on ještě žije. Ježišmarja, tohle zbraně je fakt o tolik lepší, než tak se... Ty vole, já nevidím ty granáty. Vůbec nevidím, že po mě dohází granát prostě. Zkoumám tady, bude ideální pro obě strany. 9 nábojů. Tak, a je tady někde něco jako nějaký range granátu nebo tak jako... Si odkaď se přiblíží a tak, nebo tam ho někdo hodil? Tak to jsem si fakt nevšimla. Jo, tady jsou! Aha, dobrý, tak já už to vidím. Jo, to bych potřeba, aby takhle všichni chodili. Pojď! Moment, si přibiju. Potřeba to samý. Vůbec nevidím prostě. Ani tebe jsem neviděla, ty vozítko. Musím se vyléčit a přežít. Přežít! Moment, já se tady jenom trošičku vyléčím. Musím sledovat víc ty vozítka, tak. Prdele. Hej, tak teď ho vidím. Nevím teda, kudy jede. A stále po schodech pojede. Vůbec ho nevidím, jo. Pak někde objeví ten vozík. Zabiju majitele, třeba. Třeba ani pak nezabije ten vozík. Jo, ještě tam někdo je? Ještě tam někdo je? Sakra, kumej se. Ne, není. Aha, už nežije. Pardon. Jako 4 žlutí a ne zrovna tyhle. Aha, já jsem myslela, že vždycky to budou tyhle. Jo, když chodím teď po mapě, tak chodí zásobovači a je jich tam třeba 6 žlutých. No, to vidíš nad někým, jak ten granát háže, jo? Aha, všiml jsem si, jakože... Viděla jsem ovladač a asi 3 druhy granátu, je to možný? No, ale jako... Jsem zvyklá z Ubisoftiáckých her, když se hází granát. To jsou většinou potom takový ty kruhy, že jo? Stejně jako když já jdu házet granát, se tam udělá taková ta zóna toho dopadu. S tím okruhem, kdy to jako fakt ubližuje. Hele, kde je nějaký loot z těch lidí? Oni jsou ty looty jenom dočasný. Tady jeden, to vidím. Kořistí vše, no to si piš. To si piš a ještě by tady měl být jeden. A to je všechno, to je prostě všechno, jo. To je těch lidí. To je dost na prd, jako. To je málo. Tak co, jako nejzajít dlouho dohraju Division. Na moment, já si přebiju. A jinak ten Espinoza je mrtvý, jo. Chápu to dobře. Strašná hudba, ty jo, tam. Já mám takovou pohodičku, že jo. Varování, oblast bez oživování. Co znamená? Co to znamená? Já jsem 30 udělal za 31 hodin, takže odhaduju tak 45 až 40 hodin. No, ovladač to je ten, co dělá autíčka nebo drony. 30 hodin, krásně. Dobrý, takže já 180. Tak jako vidím. Ne, to se mi nelíbí. A už to vidím, tady zbíhá. Tak tady to asi dlouho nepřežiju.
Což vám, že jdou i z druhé strany. Ty vole. Jo, tak zatím je vidím, že teda nejdou z druhé strany, to jsem docela ráda, to je od nich hezký, kolegiální, a tohle znělo jako trutka. Opravdě já si nemyslím, že ona si musí vůbec stoupat, jako když je tady na toho. Toho vydrží nějak víc, jo, teďkon. Vylez! Třeba se zbavit tebe. Dobrý, tak zamával. Nikdo za mě nechodí, dobrý. Ne, a už to vidím. Ajajajajajaj. Jo, tak to je fakt rychlost, jo. To je fakt rychlost, jako. Moment, já tě musím tady chytit. Přebíjí to strašně dlouho, ty. Potěším se, až najdu trošičku lepší zbraň. Jdi! Schovej se tady za krabice, co už je netrůstřelný. To kevlarový krabice. Tak, to vypadá jako sniper. A, ještě vidím. Zase další žlutej, tyjo. Sebijeme. Je už mrtvá. Aha, ale to není konec. OK. Tak jo, půjdeme. Hej, tady počkej, tohle hází granát, to ne. Víš, to je ta běhačka. Umři, běhačko. Ale oni berou nějaký drogy? Jako chápu to dobře. Z toho výslechu jsem tam jako pochopila, že berou něco. Co tady děláš ty? Moment. Oblast bez oživení je, že se blížíš ke konci a pro tebe to neznamená nic, protože nehraješ ve skupině. Jo, bez oživení jako ostatní, to je takový to, jo, už chápu. V kopu. To je taková ta klasika. Rozumím. Hele, to ta liška nemá něco jako... loot? Tady je nějaký. Tady je nějaký. Nový nalezený záznam. Přehrát. To bude asi Espinoza. To bude teď, že jsem mu nepomohla. Takhle zmateně střílí, ani neví kam. Ups. Nice. Hustý. To byla ona, jo? To byla teda ta paní, co se mi teďkon zabila? To možný? Rychlé cestování, super. Tady se nám aktivovalo rychlé cestování. A já tam jasně vidím loot, jako, ať se někdo nezlobí, ale tam něco svítí zeleně. Jako! Takže, huh. Ty jsi porazil tátu? Hele, ten kluk začíná být nějak nebezpečně dobrý. Tak, a tady to si myslím, že to bych se asi možná měla podívat, že? Ha! Kdo to je? Kdo tam běžel? Toulá se. Tak ty se touláš, jo? Hele, on se toulá, ale... On jde po nikom, ne? Vy jste zlí? Ty jsi zlá. A tahle je hodná. Jo, tak ještě, že máš nad sebou ten zelený, ten něco. Kdo vypnul Sonkra Quest? Moje najednou stopl úplně. Stopl vyplo.
Jo, tam je, jo. A tam asi nemám chodit, nebo mám? Jo, mám. Jeffers nebo obchodní centrum. Fajn. A tady, jo, tady někdo bude nepřítel. Pak, že nefunguje. Pak, že nic nefunguje. Zabili dřív než... Jo, nezabili. Všechno. Tak tohle je všechno. Dobrý, takže další mi se byla hotová. Ale fakt jako... Jo, já tady to mám otevřít, tak dobře, já to otevřu, žádá si to. Hra si to žádá. Rychlé cestování můžete využít pro přesun do zpřístupněných bezpečných oblastí, jako jsou operační základna, osady či bezpečné úkryty. Pomocí rychlého cestování se můžete vydat jen na hlavních misí a kontrolních bodů, pokud jste již vyčistili. Super, to jsem docela ráda. Stačí umístit kurzor na místo, kam chcete rychle cestovat a podržet čtvereček. Spíš. Jo, takže já chci rychle cestovat sem. Asi. Chci? Nechci? Chci? Chci. Rychlé cestování. Morfujeme do Washingtonu. Ne, morfujeme do Bílého domu. Aha. Jo, dobrý. Takže rychlé cestování vlastně znamená, že kdyby tam běžela pěšky, tak tam asi stejně rychle. Doufám, jako, z toho hrozně rychle jako načte. Oh, to jsem ráda, že jsem to nakonec udělala. No, chtěla jsem to vzdát, fakt jsem to chtěla vzdát. Kdyby Conny neřekl, že si mám zkusit vyndat, najít nějakou jinou zbraň, tak bych se na to prostě vyprdla, protože z toho mi to přišlo vyloženě nemožný to dodělat. Že jsem ráda, že jsem to teda nevzdala, že jsem poslechla Connyho. Jak se nám tady seká zvuk, že? Se seká asi ve hře. Jsem možná měla mluvit v tom tichu, aby se ukázalo, jestli se seká kompletně zvuk, anebo jestli je to fakt jenom v té hře. Tak. Já bych v první řadě se docela ráda podívala asi do inventáře, protože jsem od té buchty získala nějaké věci. To byla moc milá paní, to jako se musí nechat. Jo, ještě moment, tady nějaká bedna. Vybrat a otevřít. Ukaž, co skrýváš, bedničko. Nějaký věci, jo, to bude mučo, že jo, tohleto. To jsem jí sebrala. Fajn, takže to si vezmu. Kontaminováno, nic. Prima. Zpět. Pojď ukázat, co máš. Co tam to znamená? Nějaký míření, štít a baterka, takže jako džír, nebo jídlo. Baťoch, tam je to pro nástup. Předpokládám, že každá z těch věcí mi něco asi jako zlepšuje, či co? Nevím, uvidím. Tak, co jsme to sebrali, jdem si to hnedka vzít. Tamhle, atributy. Plus 25. Síla dovednosti, šance na kritický zásah a tohle je zdraví. Aha, takže síla dovednosti, jo. Síla dovednosti, fajn. Síla dovednosti. Vybavit, používat. Super. Používat, rozhodně. Ne. To je prostě takový, je to sranda, jo, že jsem to předtím měla. A říkala jsem si, až, to je super. A o 3 minuty později, tak člověk najde něco jiného. A přijde mu ta jiná věc už úplně, ta bývalá trapná. Prostě. Tak, statistiky. Přesnost. 5%. Bonus k rychlosti nabíjení. Hele, a tam vlastně je u těch zbraní napsáno, jak dlouho se nabíjí, že jo? To by tam mělo by vidět, jak dlouho se tady to taky nabíjí. Oděv, to mě nezajímá. Postup. Etapa 0, jednoporučená aktivita. Návrat za koordinátorem divize. OK. Co ty hlavní mise? Jo. Tady jsme to prošli. Jo, zbraně ještě. Nemám nějakou... Si tu brokovnici bych si doma vyměnila. Ona je jako super, ale jinak...
Nic moc. No, tak. Nic lepšího tu není. Nic lepšího tu není. Tak si nechám brokovnici, OK. OK, OK, OK. Hele, a jde to, jo, modifikace, jo? To jsem přesně chtěla vědět. Jestli to jde nějak upravit a mám ještě vůbec věci na to, abych to mohla upravovat. Dlouhá kolenička na optiku, prázdné. Jo, aha, tady to je pár míst od ostřelovacího zásobníku. To je, chci asi ještě, to chci už brzo, že, tohleto. Tady není něco takového jako... Nikdy nevidím, že bych to mohla vzít. Vybrat. Nic nejde vybrat, jo, takže nebudu mít vůbec žádný ty možnosti k tomu. Předpokládám. Mhm. Fajn, pohodě. Asi ještě pojedat na začátku. Přátelé online. 0 ze 4? Nebo co to je? Takže a my jdeme, promluvte si s proviantním důstojníkem. Jdeme za ním, jdeme za ním. Čau! Agent. Provianťáku. Thanks to your hard work, we've been able to dej si tu klasický M60 kulomet na 100 nábojů se bude hodit. OK. Jsem měla, jo. Nebylo to náhodou, co jsem předtím měla. Comfortable place to sit and have a hot meal. Give the staff a place to relax. Podívat. Si víc kontrolovat ten chat. We're getting an influx of food, water. Hraju prostě jako nově, že jo, tak. Some of these were ještě pořád. No to zabraná, jak se trošku mín koukám do chatu. Jsem se dneska dvakrát vynadáno od Konyho. It's hard to believe we have a surplus of anything right now. The White House is coming back to life. Keep up the good work. Aha, super, fajn. Jsme rádi. Tak počkej, já spívám, co to říkal Nestor? Zbraně, M70, tady je M60. To jsem měla předtím. Ne, tohle jsem měla asi. Jo, už to vidím, protože tady je vidět, že jdou za sebou ty náboje, zatímco tady jsou jednotlivě, jo. Jo, tak to si dám a chtěla bych to jako vyměnit za tu brokovnici, jak já to udělám, ty. Dám používat, tak mě to určitě vyhodí tamhle tu klasická. To říkám. To nechci. Já chci tohle vyměnit. Ale nevím, jak to udělat. Můžu maximálně porovnat. Porovnat s tímhle, no tak. Lehký kulomet. Já bych chtěla používat lehký kulomet, ale ne jako první zbraně. To si fakt nemůžu. To je jenom jako vyměnit brokovnici za nějakou jinou brokovnici a tahle ta zbraň jako za tu první zase. Prosím? Když dám R2 u tohohle, označit jako. Označit jako k darování pro rekalibraci, no tak to nic. Já bych chtěla jako dva kulomety. Musíš v menu kliknout na zbraň, kterou chceš měnit. Jo, jasně, to je vlastně pravda, vrátíme sem na začátek, tady, na tu brokovnici. Aha, tak to mě nenapadlo tím, že to je vlastně se potom tady ukážou všechny. Tak to mě nedošlo, to je pravda. Ježiš, díky! A teďkon sem hodíme tuhle. Zkusíme to. Fajn, super, díky Nestře, to přesně tohle to potřebuju. Tohle přesně potřebuju, jako strašně mě samozřejmě podpoří, když poslouchám, že se nedokážu trefit do nikoho, ale tohle mi fakt pomůže. Fajn, super, to jsem ráda. Tak to jsem ráda, ještě tady mám nějakou jinou zbraň. No, vidíš to. A zrovna u toho by mě to napadlo, u tamtěk by mě to vůbec nenapadlo. A to mám asi tu nejlepší. Jo. Vidím, že to je zelený, tak je dobrý. Co je zelený, to je dobrý. Super, tak jo, tak teď jsem happy. Teď jsem happy. Tak, co mi řeknete, pane? Otevřít nabídku. Přednosti odemčiny. Přednosti jsou nyní dostupné. Stisknutím R1 se přepnete do nabídky přednosti a zjistíte o nich více. Takže jsem... Teď mám něco, co jsem předtím neměla, jo. Seznam zaměstnanců. To je dovednosti a tam jsou přednosti. Super, je tam někde něco, že jsem neprůstřelná. Jako potřeba. Nesmrtelná, přesně tak. Přednosti jsou bonusy a výhody, které vaši postavu v různých ohledech vylepšují. Jakmile se jednou získáte, jsou vždy aktivní. Jupi! Tak to jsem ráda.
Přednosti se získává v libovolném pořadí prostřednictvím. To jsou takový ty perky, ok. Přednosti, perky, jasně. Vylepšení dovednosti, některé přednosti mají více úrovní vylepšení, chápu. Prostě se jsme v Ghost Raccoon. Přednosti se vylepšovat. Radnice, technika, SHD, ale ok. Času na to přijdu. Máte k dispozici několik bodů techniky SHD. Vyberte si svou první přednost a zpřístupněte si ji podržením čtverečku. Super. Dobrý. Vidíte, jo, jak kontroluje ten chat. Jo, už to trošku kontroluji. Kolik mám těch bodů? Dva? Schápu dobře. Mám dva body, takže si můžu vybrat dvě přednosti. Asi jo. Tak, zbrojní sada. Granáty. Detekce, detekce, experiment, to asi nepotřebuju. Uznání za zásahy do hlavy. Rozšiřuje kapacitu, to zatím asi nepotřebuje. Tohle taky ne, výrobní materiály taky ne. Zásobník. Taktický malý sumkový zásobník, který se hodí do každé zbraně využívají nábojové pásy, jo, tak tohle by bylo dobrý. Ústí, hlasitou ústěvou brzdu, ráže. Jasně, jasně, chápu. A vyber si dovednost. Jo. Těžké odměny, získejte přístup. Jo, aha, tak tam je sice jedna, ale přitom je to od ty Sykes, že... Jo, takže to je až po nějakých splněných misích, suroviny. 50 více potravin, vody, rozebírání, občas se výrobní materiál navíc, uchop, poskytuje podvěsné doplňky s krátkým uchopem, to prostě nepřijde v pohodě. 3 nové kombinace výzbroje, celkem tak budete mít 6, co je tohle. Munice do typické zbraně. Nic moc teda, jako, žádná neprůstřelnost tam není. O pomalejší umírání, tady to by možná. O jedno zbrojí sedm navíc, celkem tady 4. To by asi bylo fajn. Granáty, o jeden granát navíc. Nejvíc se líbí ty XPčka. Co myslíte, pánové? Jsou AS zbraně. Jo, tak tu nemám. Tak tu nemám, že? Au. Já mám, co to je? M něco a to druhý, no to druhý možná bude to AR. Detekce. To taky není úplně špatný. Dík. Dík. Tak nevím co, já jsem vždycky z toho tak nervózní, z toho si mám vybrat. A já si asi můžu vybrat dvě věci, tak já bych si vybrala asi tohle. Potřebuju jednu odemknout. Tak. A mám ještě jeden bod, takže bych si vybral asi ty XPčka. Co myslíte, pánové? Nebo jestli by možná nebyl lepší optika? No. Optika, já nevím, to asi stejně nebudu používat. A tohle je tlumič, jestli to chápu dobře. Hlasitá ústěvá brzda. Napíšu prostě tlumič, ne? Zásobník. Tohle mi přidá jako nějaký náboje navíc, nebo vůbec ne, to je sepletu. Tak máš hlavní rozdělení na pistole, SMG, ARK, samopaly a SRS Sniper, jo, takže mám. A tohle asi nejsou, jsou tohle náboje navíc, ty bys to mohl vědět? Jo. Víš co, ono je to, no, že jo? No, navíc, no. Super, to se hodí, chápu to tak taky. Chápu to taky, takže... Jestli jsou to náboje navíc, tak to si vezmu. Historie ukáže, jestli jsme udělali špatné rozhodnutí. Tak, mám jeden dovednostní bod, takže dron, impuls, pátrací mina, štít, chemický odpalovač, světluška, úl. Kde je nesmrtelnost? Dron, rozhodně bych vzala dron. Rozhodně bych vzala dron, takže to otevřu. A mrkneme. Dron střelec. Fajn. Dron obránce. Dron obránce
Sporák docela dobře. Dron bombardér. To asi nevím, dostupné. Opravář. Tak ten zatím nepotřebuju. Ten asi zatím nepotřebuju, abych opravila holy. No, takže štít, obránce anebo střelec. No, asi ten střelec, ten takový lepší. Tak a tady používám dron a pátrací minu. Dron používám, střelec pomáhá zabíjet nepřátelé, moc užitečná věc. No, to si taky myslím. A ten dron obránce, tak ten jako lítá někde nade mnou a automaticky jako na někoho střílí, jako na nepřátelé. Nebo to taky musím ovládat já, že pak je by to k ničemu. Jo, že bych měla takovou nějakou pasivní obranu. A můžu mít dva drony a ještě si budu muset vybrat, pod kterým slotem to bude, že? Takže dáme odemknout. Zájem. Dáme odemknout. Použít nyní, no jistě. A já už něco mám, tyjo. Co to je? Aha, to jsem si vybrala takovouhle skvělou věc a vůbec ji nepoužívám, jo. Vůbec nevím, co to je. Co jsem si to vybrala? Věž! Jo, to bylo hloupý, no. To já jsem totiž vůbec nevěděla, že si mám toho vybrat nějak víc. Bylo pitomý. To asi bych potom ale mohla si jako možná místo toho vzít něco jiného, že jo. Napravo máš popisek, co dělá. Je, pardon. Jo, aha, ty, tak jsem si vůbec nevšimla. Dobrý, tak jo. Se pokouší odrážet přiletávající náboje pomocí svého sonického emitoru pod dronem. Aha. Sleduje cíl a snaží se udržovat nepřátele ve svém poli a neustále střílet. Aha, to nedělám já jsem myslela, že to budu střílet já, že to je prostě jako dron, že já ho ovládám, něco jako oni to používali, ty svoje autička. No, tak to je super, tak to je úplně paráda. Díky, Kope, jsi hodnej. Kope Denisne. Skrýš. Je tady nějaký obchod? Tam je tady taky nějaký obchod, že? Jestli je tady vlastně obchod, já bych si mohla vlastně nějaký věci, co mám ve skrýši. Já tam žádný nemám. Jo, tak tím líp. Tak tím líp. Super. Už znám cestu. Půjdu sama, už se vyznám v bílém domě. Jako doma. Stoupit. Cool. If I can't get more pieces from the toy store, I'm not gonna be able to finish my fucking map. All right, Manny. Well, the sheriff here was busy waking up Isaac. I kicked in a few doors. Did you learn anything? Some new cuss words. Anything useful? I know where we can find out where the cure was sent. The capital. We can't get past those defenses. Not yet. Mm. But once we reconnect to our satellite network and get the main shade node online, we should be back at full strength. Then we'll be ready. Vlastně celý bloky, ten okay, well, in the meantime, we have intel President Ellen survived the crash. He's being held by one of the factions. Locating him should be a priority. Oh, fuck that. There could be another major outbreak anytime soon. We don't need some politician. We need that cure. We might need him to access it. Má pravdu. It'll be somewhere secure. Vzdychá. Agentka Kilsová vzdychá. Let's see what we can do. Ty, já v tomhle to vůbec nemluvím. Normálně v Wildlands tak moje postava mluví. Kapitole, poslední mise, mega dobrá. Jo, tak to jestli poslední mise, tak to. Půjde z toho dožijem. Zpřístupněte si v každé oblasti, ale zase vypadnete zvuk, tak už tak říkejte, jestli zatímco vypadává zvuk ze hry, tak jestli jsem slyšet já, jo, abych věděla, co je špatně, jestli hra nebo stream. Přístupněte si v každé oblasti mapy bezpečný úkryt, kam se můžete přesouvat pomocí rychlého cestování. Jejich navštěvováním navíc objevujete nové aktivity. Zaměřte do bezpečného úkrytu ve východním centru, kde se dozvíte víc. A to je tak jako povinnost teďko moje. Tak, pojďme. A počkej, tak tady je, že nejde rychlé cestování. Já to nechápu. Tam bylo přece napsáno, že to, že tam můžu přesunout rychlým cestováním. No, čtverečkem držím. No, viď, aha, že jo, podržíš čtvereček. To bych nesměla ten čtvereček mít to? Ano. Že to nefunguje.
Bod rychlého cestování uzamčen, takže poprvé tam asi budu muset po vlastních. Či co? Prohledejte bezpečný úkryt. Aha, takže já teprve zjistím, jestli je bezpečný asi. Když bezpečný úkryt svítí bíle, tak nemůžeš, dokud tam nedojdeš prvně pěšky a neobjevíš ho. Perfektní, perfektní, prostě je takový herní rádce tohle, super. Super, super, to jsem ráda, že to říkáš, ten obchod bych vlastně ale docela ráda navštívila, protože budu ještě lootovat asi. Tak, co to tam na všechno svítí? Jo, už vidím, jo, dobrý, tak tady ne. Jo, po schodech dolů. Malinko teďkon, jsem šla čistě za nosem a... Sakra. Tohle už si naplánovala Trumpová. Probourat tuhletu. Zeď, nespí! Hej, lud. Aha. Slonovinový klíč? Jako fakt. Jako fakt mám chtít klíč ze slonoviny, kde... Hele, ty tady ještě nějaký jo, tam už vidím, ty jsi nepoužila. Sebrat a přehrát. A že tyhle ty věci máš taky. Ceny za prodej zbraní jsou mega směšné, ale to se dá nic dělat. Jo, mě jde hlavně... Mě jde hlavně o to, abych měla totiž prázdnej ten inventář, nebo co nejprázdnější, abych mohla sbírat další věci. Protože se neznáme tak dlouho, Nestřela, kdyby jsem se znali dlouho, tak víš, že strašně miluju luty! Luty a vykrádání všeho možného. To je vždycky úplně zasviněný celý inventář. Všim možným. Jo, tak to jsem vůbec neposlouchala. No, nevadí. Desparks. Co to je? Znáte ho někdo? No nic, proběhnu kolem něj, třeba mě... Jsi nějaký jako, to je fakt jako online hráč? Jako, je to možný? Snad ne. Vůbec jako netuším, jak to tady funguje. Tak jdeme na to. Nechci nic koupit, chci ti toho spoustu prodat. Ale věci můžeš rozebírat a získávat z toho materiál, aby si později mohla vyrábět věci. Věci? Ano, to byl online hráč. Online hráč, jako který věci tyhle ty věci? Prodat. Já to chci prodat. No nic, začnu asi prodávat. Jako vidíme. Začnu tímhle. Tady není nic jako rozebrat. Já jsem viděla rozebrat, když jsem jako u nějakého lootu, že to v tu chvíli můžu hned rozebrat. A co tady dělá jako online hráč, tyjo? Čeká, až mu začne mise, nebo tam prostě jen tak stojí a říká si, třeba půjde někdo kolem, bude se mnou hrát? A pak mě uvidí a řekne, jú, super, konečně jde někdo kolem, je, tak to si spolu zahrajem. A já řeknu, je, tak jo, tak si spolu zahrajem. A on po 5 minutách, co mě to napadlo. S touhle jsem chtěl hrát, to tady není možný. Tu brokovnici neprodám, ale. Doufám, že to je brokovnice, asi jo, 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 bude. Dobře. Fajn. Fajn. Tak jo. Na... Zpět zásobní tlumy, zbraně, armory, všechno vyrábět. Backpacks to boots. You want it, I've got it. Počkej. Zásobní tlumy, zbraně, armory, všechno vyrábět. Co je to 350 u něj? A co je těch strašně moc teček? A proč? Co jeho životy? A tamhle to 90. Musím konec, co to je. Stišit hráče, to je hezké. Sakra!
Jdeme dál. Hm. Ty jo, ten vypadal dost to. Těžko oděně, že? Týpek. Jo, tady. Ten už se v bílém domě určitě vyzná. Ne tak jako já, ještě pořád bloudím v chodbách, zatímco on už jenom... Musíš jít přece tudy, ne? Jasný. Jako nevěděla. Promiňte, pane. Já to vidím. 90. level v temné oblasti. Ty kráso. Mhm. No, viděla jsi, jaký má level, nebo on to není level, maximální level je 30 a potom se to bere na sílu. No, tak on je na sílu dost hustej v tom případě. Hele, a co kdybych vzala tady toho médiu a přinesla ho tomu hráči a řekla, prosím, prosím, budeš se mnou hrát? Provedeš mě tady tou hrou? Rovná se, já za tebou budu běhat a hezky se usmívat a ty mě určitě tady všechno vystřílíš. Mula, GPSka vede tady. Je to daleko? Ach, mohli bychom, že? Tam je to zase figurína nebo člověk? Co to mám v ruce? To není vůbec žádná figurína. Odcházím. To byla socha, totiž. Já mám teď 40. 486. Jo, já jsem si udělal 90. Já jsem si udělal včera level 30 a sílu mám teď 229. Jo, aha. Tak teď. Jo, a on měl 350 a level 90, jako? Je to možný? A co je ta hudba, to je soundtrack West, nebo? Prostě hudba z hry. Já jsem to jistá. A já mám teď 486, ale v tom novém DLCčku New York bude maximálně level 40. OK. Já tam něco svítí. Někdo. Ups. Co to je za zbraň tohleto? To vypadá nějak jinak. To je jiná zbraň. Aha, jo, mě to automaticky označilo jako tamtu druhou. Tady je mrtvola. Jsi zlej? Jo. OK, když jsi zlej, tak tě zabijem. Co pak to děláš? Tohle naštve, to já znám. Nic si z toho nedělej. Už tam asi nikdo není. Tak jdem. Lud z ní nemáme, tak nic. No, to byl level v temné oblasti. V PvP zóně a to je zase jiný. Máš svůj level, když dosáhneš levelu 30, tak už se hraje na sílu. A ještě si leveluješ temnou oblast. Jo, tak temnou oblast, tam jsem asi ještě ani nebyla. Juh. Uh-oh, spadnul je řád. To naštve. To naštve takový spadlý jeřáb. Land of the Free? No, to je nějaká... Ah, já to viděla, já to tady viděla. Přejednou se neschováš lutíčku. Si nemysli. Součástky, mám další součástky, super, super. Víte! Ten už mě ani nechci škodit, tam je to hardcore, ale jsou tam lepší věci. Ty krásu, aha. No, tak ne, nechci, ještě nechci. Přesně tak. That's not funny at all, jako vůbec, prostě. Stříce, teď jsem se fakt lekla. Ty máš mít se mnou pochopení, teď víš, že hraju novou hru a jsem ještě jako v lama beta verzi, ty jo. A se leknu všeho, teď tak Pineapple pen. Pineapple a popen. Pineapple a popen. Dance. To je asi jedna ta běhavka. Umři! Sakra. Já vždycky přebijím, když na mě běží přesně takováhle hrůza. Ty vole. Aha. To jsem nebyla já. To jsem nebyla já. Mi tady asi... Počkej. No ne, že bys to nějak jako ohrozil.
A máš to. Tak a... Už tam jeduje? Koukám. Jede někdo je? Ještě vidím. Ježiš, tahle zbraň je fakt strašně dobrá. Ta je o mnohem víc lepší, než byla tam ta. Ale to neznamená, že neumřu, že jo? Kluci! To nic, já jdu spát za 5 hodin, vstávám do práce, tak se zatím mějte a zase někdy čus, no čus, nestře, pane, jo, mi se krásně a moc děkuji, že jsi přišel a hrozně tu. Za všechny ty herní typy, co jsi mi dal, za to, že jsi mi tady trošku pomohl, já to vždycky moc ocením, když začnu novou hru, když mi takhle někdo pomůže, malinko povodí a tak, jo, tak to jsem ráda, děkuji moc krát. Děkuji, že jsi mi nesmál, že se nedokážu trefit do nikoho. Tak jo, dobrou noc a krásně se vyspí. Krásně se vyspí. Kolik je vlastně hodin, ty jo? 11. No hele, dneska do 3 do rána vzhůru nebudu, to ne. Ne, dneska ne. Dneska ne, jako původně jsem tady myslela, že to ani nezapnu, to je fakt. Zapla. Zapnula jsem to ještě teďkom večer. Ale teda... Co je to? Oblast kontrolují hyeny. Aha, a to jako kde jsem byla doteďka, tak to jako bylo nějak v pohodě víc nebo co? Zahajte převzetí. To chci dělat nebo nechci dělat tohleto? Spadlé jeřáby. To jsi se všimla. To jako zatím nikoho nevidím. Jo, už vidím. Já jako nevím, jaký Mordor nastane, jak sem vkročím, jo. A co to jako pro mě vlastně znamená? Světlice? Přejde světlici? Aha, tak jo, to chci, a tak asi bych jí měla vystřelit do vzduchu, ne? Kou světlici. A mě nenápadně, to se už nikdo nevšiml. Tyhle, ty helva. Hej, granát, tak teď ho vidím i. O, to neznamená, že mě nezasáhne, že? Ale viděla jsem ho. Tam se asi úplně dostane. Ty vole, hele, tebe vidím, holka. Ne. Počkej, ne. Ty vole, to si někdo dělá legraci tamhle, ne? To není možný, jako že se... Uh-oh. Pomohla jsem tomu, dobře. Ty vole. Sakra, zase jsem slyšela tu trubku. To říkám, že jsem slyšela něco. Ty vole. Teda. Já to vole. Krásu to jeden granát za druhým. Zase. Mrtvá. Ještě někdo běží, někdo milej. Sakra. Ne, zaměřil. Ne, auto nechci, žádný. To bude dobré nějaký autíčko. Ty, ne. Lepší než na mě. Ty vole, jak... Tady na cucky, jak to z něj lítá prostě. Moment, já ti hnedka pomůžu. Jo, tak ne. Promiň. On to nepřežil. Tak je koupé. Detekovat nepřátelský vůdce. Ty vole, to je asi další žlutý týpek. Bude vždycky žlutý, jo, ten vůdce. Já na něj nevidím, ona mě vidí. Já na něj nevidím. A, už. Ne, už nejdu. Jo.
Konečně, trošku. Ty vole, vyvoukni! Ladies and gentlemen, we got him. Když počkej, nejde on po mně. No to by mohlo být lepší. Skvělý. Pardon, kluci. Ježišmarja, a už dostane dron. Jo, jo. Moment, já jenom sorry. Já vás jo, já vás se bojím teda. Tak. Tohle kde je tady? To je hlavně nesmí zabít všechny ty zelený, že jo? To by bylo trapný, já jsem poprosila o pomoc a... Ona pak všichni zabije, že? Tak, už to dobře číst hnedka. Dron, běž, šup, a jo. Nepojdu spát, dokud to nedáš, Ježíš Maria. Jak se to dostalo? Ty vole. Ježíš Maria, no tak teď. Tak, zkusila jsem to. Vyhodila jsem R1, tak R1. Ha! Super, super, super. Hej, to je dobrý. Ježišmarja, má pravdu ten Nestr. Má pravdu. Jako fakt, to je super. A ještě k tomu se zdrogovali, hoši. Jo, to je ono. Sakra, tak to je dobrá věc. To je dobrá věc, jo. Oni se tam... Au. Ty vole, co to zase je tohle. Končit, mě se to vybíjí. Kolomet si vem, prosím. Pozdě. R1, dron, jasný. Super, děkuju moc. Děkuju moc, jo, Nestře. Sakra, musíš jít spát, ale... Ne, my si tě pustím. A to bych měla zase asi zandat, že teďko? Nebo to můžu nechat tak jako vyndaný celou dobu? Se asi nějak vybije, ne? Sebráno ohebné chraniče kolem. A? Co s tím teďko ty? Co se zandá, že? No nevím. Teď nevím. Ahoj Gomezi! Běž do zásobovací místnosti pro věci. Do zásobovací místnosti. Tady někde nějaká zásobovací místnost. Loot. Já si jenom vyberu looty a hnedka. Zásobovací místnost, jo. Jo, tohle už si asi nemůžu vzít. Chápu dobře. O, počkej, zásobovací místnost. Místnost s zásobami. Takže... Jak se dostanu do místnosti se zásobami? Musím celý obejít, ne? To musím celý obejít. Důstojní kontrolního bodu potřebuje. Aha, takže já mu něco ještě dám. Cože to potřebuješ? Darovat vše? Odměna nula, jako fakt. Jsem to udělal, teda. Je tam, už to píše, aha. To se mi úplně nelíbí, tyjo. Už mu nechci nic dát. Už mu nic nedám, tyjo. Nic už. Musíš to podržet, on bouchne a načte se další. Jo, aha, takhle, aha, jo, ten dron. Tak to asi tady dál od lidí, a dál ode mě by to bylo fajn, ne? Super, děkuju moc. To je smutný vidět někoho v tak zoufalý situaci, jako jsem já. A zároveň chtít jít spát.
Rozumím. Jo, já už tady asi jsem vlastně na tom místě. Aha, tak já jsem tady ještě nejsem, jo. Takže to bude tady uvnitř. Tady uvnitř to bude všechno. Nebudu si do toho plíst, prostě přežijte. Přežijte. Já musím do zásobovací místnosti, dej mu všechno. Tak? Tak jo, Gmezi, krásný večer, já se omlouvám, že jsem tak odbyla ten pozdrav. Musela jsem už přesedat na jinou hru, pravda je, že... Tohle mi malinko stresuje, jo, jako. Malinko. Tak, to ještě pořád není zásobovací místnost, asi že jo? Jsem v nějaký zelený zóně a předpokládám, že v ní nebudu moc dlouho. Měla jsem mu dát všechno. Oh. Fajn. Ukořit vše. Vždycky. Ukořistíme to. Jo, to bereme. Takže tak. Nestřeju ti kej spinkat, ježišmarja, spřiju, hrozně jí tady zdržuje. Aha. Teď asi někde... ukořistit to, to nevšimla ani. Budu v nějakých vyšších patrech, předpokládám. To ještě lepší. No to taky používej. Tak tohle taky používej, holka teda. 3000 druhů těch, ty. Si malinko podívám. Aha, tak ne, tyjo, to GPSko tady ještě pořád svítí. Ajaj. Ups. Ups, ups. Ale to jsem asi... Tohle je ta zásobovací místnost. Nic mu nedávej, v každé oblasti stačí darovat 50 věcí, aby splnila část projektu. Oblasti to bude potom dál v příběhu. Aha. Tak, to se tady teda přece zrovna. Ale ty mě dá čipsy. Pro nás všechny. Tak to dej do dvou mističek, jo? Jedno mističko si vezmi. Kolik je hodin? 11 hodin, ty jo, když ti budu mělit. A... He! Až pár, já mám jenom tři! Jako, mám se do toho zapojovat? Asi ne, ty ne, nebudu se do toho zapojovat, prostě já tady, tady do toho, do baráku svýho nějakého. Co jsi třeba? Russians? Rusové jsou tady? Ježiš, to pták nebo dron? Tak, uf. Zkus, vyděšená z toho. Už jsem taková vyděšená. To je krásně, jak to svítí, ne? Takhle obejdu drze. Drze obejdu. Další krysa, těm se daří. Těm se daří tady. Ty jsi teda tak hodný. Počkej, ale to jsou dvoje různý čipsy. Já myslím, jedny čipsy, že si dáš do mističky. Půlku. Aha. A tatínek tam s tebou nebyl, jo? Byl? Aha. Říkám. Člověk je taky už nějaký unavený. Tolksy. Hele, to byl jaký nějaký hráč. This is the only place around here that the hyenas didn't dare to touch. It's good news for you. On je v mém ukrytu. Nebo spíš já v jeho. Ježišmarja, on se tam schoval za sloup. V každé oblasti se nachází nějaký bezpečný ukryt. Abyste jej mohli využívat, musíte si jej nejprve odemknout. Navštějte ukryt. Víš, tam je nějak moc. Klidně, Goši, já jsem nová. Odemkněte ho a v budoucnu ho můžete použít k rychlému cestování. OK. Jo, další. Bezpečný ukryt zpřístupní nějaký projekt osvobození. Ten zahrnuje seznam aktivit, které je zapotřebí vykonat osvobození oblasti od nepřátelských frakcí. Poté, co přijmete projekt osvobození, se vám na mapě zpřístupní sada aktivit. Chcete tedy objevit tyto aktivity pro všechny oblasti, musíte navštívit veškeré bezpečné ukryty. Jo. To je hezký, takže to je sdílený. Je, pardon. Čím víc dá, tím má víc XPček a to je pro ní teď důležitější. Asi abych mi stoupil rychleji šlevli, že? Proběhla si okolo minimálně dvou beden, co si neotevřela.
Ale to zase tolik XP nedává. Lepší dělat mise. Já jsem vynechala dvě bedny. Sakra, jedeme tady 80, pánové. 80. To je čtení. Papír zemi. Oblasti, které obsahují hlavní a poslední aktivity. Apu. Kontrolní body jsou lokace obrané nepřáteli. Tak to už se přece četně. Obsazování kontrolních bodů smíte četnost nepřátel v dané oblasti a získáte cenou kořist. No, to se tím teda netrufnu. Prodávajte lokace s bednami techniky. Jo. Aha, tak teď už je to konečně vidět, ty ptáci. Osvobození oblasti. Každé bezpečné útočiště odemkne projekt seznam prioritních akcí, které jsou zapotřebí k osvobození dané oblasti. Aha. Když pomůžete s jejich vykonáním, obdržíte za odměnu ZK a různé vybavení. Ukončit výuku. Tyjo, toho je. OK, teď už se dostáváme k tomu, když máme fakt tu mapu otevřenou. Fakt otevřeně otevřenou. Už si jednu právě teď dělala a prý si netroufnu. Tohle byl kontrolní bod, tohleto, jako na té ulici u těch jeřábů. Ha. Hustý. Názvosloví. Názvosloví je to, co člověka děsí, že? Jo. Postraní mi se. Aha. Tlumič záblesku. OK. No. Tak jo, takže máme bezpečný ukryt. Co je vlastně jako moje hlavní mise? Ale tam jsme na projekty. Cílový projekt osvobození východního centra. Vybavte loveckou skupinu. Tým záchranářů. Divadlo. Jo, takže už zase vybíráme i z věcí. Akorát bych potřeba se podívat právě ještě na to, co je v tuto chvíli ještě spíš otevřené okno. Jo, tak to je šmaré tady. To je určitě šíleně vydejcháno. Okay. Asi jo, vy? Taky si říkám, asi bychom měli dneska už skončit. Když to píše Kony, tak má asi pravdu. Kony stává ve 4 ráno. Nestr vstává asi úplně ve stejnou dobu, předpokládám. Takže asi budem teda končit. Tak jo, kluci, asi je to pravda, hele, tak tady jsme skončili. Já neříkám, že to nebudu hrát mimo stream, protože tady je pořád co dělat, evidentně. Takže možná si něco zahraju i mimo. Ale víceméně si myslím, že to spolu budeme teď nějak ladit. Budeme to střídat s kreativem, s nějaký to vypalování a budeme to střídat ještě. A budeme to ještě kombinovat třeba s Witcherem a sem tam ještě Reddit se do toho vrátíme. Ale chtěla bych to tak jako hrát. A pevně doufám, že se ke mně časem připojí i manžel, že to budeme hrát v koopu. Že by to jako mohlo být moc prima. Protože všichni víme, že on je prostě úplně nejlepší. Dneska jsme to viděli. A až to řekne, tak potom budeme pomalinku končit. Teda jsem fakt jako hotová. Tak jo. Dobrou noc, kluci, krásně se vyspěte. A užijte si, hele, činčila, hustý. A užijte si zítra den v práci, užijte si noc a moc děkuji, že jste přišli. Cože? Nájezd k Noglimu? No jasně, uděláme nájezd k Noglimu, to víte, že jo. To je teprv správný jako mířeníčko, on to všechno dělá na free aim. Všechno dělá na free aim prostě. To není jak já. No. Tak jsi šikovná holka. No. Tak jo, takže uděláme nájezd, pánovi. Už jsme udělali. Super. Tak dobrou noc. Dobrou.
Jsou krásné písničky z gitaráči. Já nevím, že to nebude, to já neviděla. Jo, a já vypnu stream, jo?